Kapitola 8, strana 1, cvičení 5. Přečteme si zadání: Vymaluj sloupec. Takže budeme vymalovávat sloupce podle toho, jak jsou zabarvená ta čísla. Takže sloupec, kde je jedna kostička, zabarvíme modrou barvou. Tak, tam, kde jsou dvě, zabarvím zeleně už to mám, no, já vám ukážu na chvíli řešení, takže takhle to má vypadat správně. Podíváme se na další, tady je to se stupně, ty schody jdou dolů. Zase vám ukážu řešení, takhle to by bude vypadat správně. A vy se pustíte do práce a vymalujete to sami.